to bude klasa. Správní budova, tak to bude ono. Jo, já si když jsem se tam zeptal. Takže dobrý den, vážení diváci a sledovatelé stránek K213. Dnes jsme přijeli natočit reportáž do Kroměříže o zneužívání psychiatrie. Nacházíme se před Ústavem pro hospitalizaci duševně postižených lidí nebo duševně chorých, známý Blázinec v Kroměříži. A právě jsme přišli k jednomu případu, který zde byl internován a který byl právě propuštěn a rádi bychom zjistili, z jakého důvodu zde pobýval, kdo k tomu dal příkaz, co bylo výsledkem toho vyšetření a zejména, co bylo účelem tohoto vyšetření. Takže já tady seznámím naše čtenáře s panem Kolečkářem. To je pán, kterého zrovna propustili teda z psychiatrické léčebny v Kroměříži. Můžu se zeptat, jak dlouho jste tady byl? Jsem propuštěn po 4 dnech, 96 hodinovém. Byl jste tady dobrovolně, nebo jak došlo? Byl jsem v sobotu v podvečerních hodinách, eskortován policií Vyškovského okresu. A důvodem bylo co? Důvodem bylo vydání rozhodnutí ze strany soudkyně a vlastně soudu Vyškově Vyškovské polovedíky, které vydala někdy na základě jejího nepravomocného, zvýrazněně nepravomocného dosud prvostupňového rozhodnutí. Dobře, a to rozhodnutí bylo vydáno v jaké věci? V trestní, opatrovnické, civilní? Bylo vydáno loňského roku v souvislosti s návrhem na zbavení způsobilosti právnímu úkonu, který na mě podal před 9 roky můj bratr František Kolečkář. A 9 let se s tím návrhem dělo co? To někde leželo u soudu nebo co? Bratr byl opakovaně po nápadu návrhu na soudci, předchůdci doktorky Soukalové vyzýván k tomu, aby sám předložil psychiatrický posudek o duševním stavu, na základě kterého by oni dál pokračovali v tom rozjetém řízení. Jelikož nic nepředložil ve lhůtě spod mínku, že v tom případě by bylo řízení zastaveno, to se nestalo. Prvním soudcem magistrem Šebestovým věcního soudu ve Vyškově. Po něm po několika letech kauzu převzal následovník doktor Vilam. Takže oni ho vyzývali, aby předložil psychiatrický posudek, on ho nepředložil a stejně to řízení nezastavili teda. Nezastavili ten další soudce, který po magistru Šebestovi věc řešil, tak přijal usnesení, kterým rozhodl, abych byl zdejším odborníkem doktorem Nedomou vyšetřen. Takže abychom si to ujasnili, jsme pořád teda v civilním řízení, ne v trestu. Samozřejmě jsme v civilním řízení. V civilním řízení, dobře. Které v jiných případech netrvalo déle než rok a půl, protože se jedná o závažný zásah. Dobře, takže soudkyně civilního soudu nařídila vaši internaci tady v psychiatrické léčebně. Ta ji nařídila nepravomocně před rokem. No. S tím, že do této doby jsem neobdržel rozhodnutí o opravném prostředku, ať jsem s tím samozřejmě nesouhlasil, vzhledem zrovna z rekapitulovaným předchozím průběhu toho řízení. A tohle z toto rozhodnutí, pokyn policie, abych jsem byl opraven, vydala 24. dubna tohoto roku. Čili ta policie mne... To znamená, soudkyně civilního soudu vás v podstatě přikázala tady internovat, je to tak? Ona rozhodla, že tady mám pobývat 6 týdnů. Během který teda dojde k ověření vašeho... Nespecifikovala, co má vynáplnit toho 6-týdenního pobytu, ale moje zkušenost je taková, že každý normální člověk tady v tom prostředí po 30 dnech už normálním rozhodě nemůže být. A já v první fázi, když jsem se zde odsetnul... A vy jste se o tom nějak dozvěděl, o tomhle rozhodnutí? Bylo vám teda nějak doručeno, nebo věděl jste vůbec, že máte jít na nějaké vyšetření? Je mi známo o všech rozhodnutích, která byly činěna, včetně tohoto. A to jak byste říkal, že vám bylo doručeno? Bylo nepravomocně. A známo vám teda bylo? Pochopitelně, mluvím o něm, že ho skoncipovala nepravomocným způsobem před rokem. Já jsem se před rokem po održení odvolal a do současnosti nemám vyřízený to odvolací řízení. Aha,
A na základě tohohle teda nepravomocného rozhodnutí vás spadila policie na ulici? Vydala pokyn v podstatě. V podstatě. Policie mě přistihla, když jsem se pohyboval kolem domu motorovým vozidlem, tam, kde zrovna hlídkovali. Pověsili se na mě služebním autem, dojeli mě, přijeli do místa bydliště, kde už jsem vozidlo odstavoval, chytli mě za límec, no v podstatě to je nadsázka, já jsem v tomto úboru. To za triko, jakým mě, ano, správně. Takhle mě přepravili po vyřízení nějakých formalit, mezi zastávka byla v okresní nemocnici ve Vyškově, kde paní internistka Štěpánka Bednářová odsouhlasila, že mu zdravotní stav umožňuje transport z Vyškova sem do tohoto zařízení, čili to následovalo. Ještě se zeptám takhle, k té žalobě, nebo k tomu pokynu na vaši internaci tady v okolí, byly nějaký vnější důvody, jako měl jste nějaký problémy, že třeba, já nevím, byl jste agresivní vůči okolí, ohrožoval jste někde někoho? Vraťme to, v žádném případě. Někdo kromě vašeho bratra teda vyjadřoval někdo nějaký pochybnosti o vašem duševním stavu, nebo měl k tomu někdo nějaký oprávněný pochybnosti? Ani bratr, který to inicioval, k tomu tyto pochybnosti neměl, ovšem on tím sledoval nižší cíl. On se ocitl v prekérní situaci, měl několik duš exekucí na krku a to byla jediná cesta, jak si získat na svou stranu úředníky. A on je těch 9-10 roků naprosto v pohodě. Aha, sice pach a další podvody, ale v podstatě podvody, že já cokoliv oznámím, tak policie uzavře, že jako je vše v pořádku. Všem to je ta účelovost a to je ta jednostrannost. Takže vy jste teda na základě rozhodnutí civilní soudkyně byl tady v ústavu pro duševní choré v Kroměříži. Já jsem tady byl 5 dní, protože ta procedura se zvládla nakonec v této lhůtě, takřka šibeniční. Ovšem její rozhodnutí bylo, abych tady pobyl 6 týdnů. A v čem ta procedura spočívá? Ta procedura spočívá v tom, že po vstupním prvním pohovoru s psychiatrem vedeme číslo 1, neznám jmenovitě, kde se vyptává člověka a sám se posuje nějaký pseudonález. Následuje přemístění na oddělení, umytí, převlečení, vyplnění nějakých formulářů, tam je další uvozovka zpovídání někým dalším jiným. Ten zase zaznamená něco, co ovšem... Dobře, tohle byste vynechali. V čem spočívala to vyšetření samotný den? Samotné vyšetření k tomu došlo, až když jsem tady byl 3. den, to znamená včera, kdy se dostavil primář Nedoma, s ním jsme vedli ten strukturovaný rozhovor z jeho pohledu. Já jsem mu narovno řekl. Trval maximálně 25 minut. A byl to teda jenom rozhovor, žádný nějaký... On to uzavřel asi po té slabé půlhodině slovy, já jsem skončil, vyšetření provedeno. Aha. A mám teda pochybu, když jsem položil kontrolní otázku, zda ví, kolikrát se můj bratr za 9 roků nahlídl do spisu čítajícího 400 stran. Neměl tušení. Ten spis mám prakticky primář doma není. Já se ještě zeptám takhle, ta soudkyně vás třeba vyzvala k tomu, abyste se nějakým vyšetřením podrobili? Jenom mě po obdržení spisu v roce 2011 obesílal pan primář, ať se k němu dostaví, v podstatě, jak bych řekl, dobrovolně. A já jsem se mu vždy omlouval a zdůrazňoval jsem mu nezákonnost tohoto postupu a rozporu s místem takzvaných práv a svobod, mezinárodní úmluvu a tak dále, jako všichni ústav. Takže mám z toho teda pochopit. On tyto předpisy naprosto nezná, čili se drží zákon, kterému předmluvče doktorka Coufalová. Doktorka Coufalová v té době, kdy tady tuto věc předala jakoby spise, odstupně se nás tady panu. Souběžně ovlivňovala moje trestní stíhání u Okresního soudu Romanenko. 9. dubna se to moje odsouzení tam stalo pravomocným. Zaplať pravdu v tuto chvíli už běží opravný prostředek nebo ani neopravný prostředek na normálnou řízení. Takže uvidíme, zda tam nakonec budu zproštěno, zda se prokáže tam ta nevina. Já jsem tady při tom příležitosti toho vyšetření rozdělal, že máš nedozvolí, že té věci obnovy tohoto řízení je vedené minimálně jako svědek, měli jako nějaký iniciátor mého úmyslného odsouzení, když v této fázi by správně podle zákona vůbec neměl ten posudek na to vypracovávat, který o něho požaduje.
je každopádně podjatý. Minimálně tady proto. Takže já se ještě zeptám, v průběhu doby, kdy jste tady byl, projevoval o vás zájem, někdo z našeho sdružení, volal vám někdo? S panem Hlásovským jsem hovořil, pokud si to zaznamenával, tak to bylo v neděli, nebo až v pondělí. Až v pondělí ve dvě nebo po druhé. Máte pocit, že to mohlo mít nějaký vliv na délku vašeho pobytu tady? Ne, délku mého pobytu ovlivnilo to, že jsem byl jako osoba ve stavu, kdy nemůžu mimo dobu byl jak 24 hodin. Já jsem, přestože oni jsou v úvozovkách dost těžkopádní, tak jsem o tom přesvědčil způsobem intencích zákonů. Zahájil jsem hladovku a při mým zdravotním stavu, kdy mám noze trombózu a užívám laktary, a ten jsem od pátku neměl, tak v pondělí už jsem byl kriticky na ohrožení života. Oni pochopili. Dva, tři dny ne, já jsem odmítal veškerou stravu a kompletně jejich péči lékařskou, s tím, že jsem tím sledoval to, že se během pondělka a úterka natolik zregenerují, jakmile začnu normálně jíst, odstraním je infuze, že budu 100% schopný duševně, abych se s jakýmkoliv být s psychiatrem, být po městě doktora nedomí, face to face střetl a vysvětlil mu, jak se věci mají a co může očekávat v případě, že by postupoval způsobem, kdy už má na kruhu asi 100 zlikvidovaných osob. Ještě se zeptám ohledně formalit. Vás ano. Teda sebrali bez dokladů nebo dokladama? Bez dokladů, bez haléře. A tady vás vypustili jak? Zase bez dokladů a bez čehokoliv? Tady jsem je požádal, aby mě co nejdříve pustili s tím, že předpokládám, že se dočkám pana Hlásovského. Němuž jsem zastal, že jsem způsobem zprávám, což se stalo. Takže vám teda na cestu nedali nic? Ani na jízdní nebo? Když jsem ráno se setkal s paní, která tam zajišťuje tady ty sociální záležitosti, tak ona se mě ptala, zda si pomůžu sám, nebo jestli potřebuji nějakou pomoc. Tak jsem mi řekl, že to zvládnu vlastními silami. Dobře. Tak nechci nikomu nespravedlivě škodit. Dobře, tak my vám pro tuhle chvíli děkujeme a budeme se teda zeptat do ústavu, jestli nám k tomu někdo něco řekne, nejlépe na kameru. Tak můžeme? Můžeme. Takže právě jsme na odchodu z psychiatrické léčebny v Kroměříži. Snažili jsme se tady získat oficiální vyjádření léčebny k tomu, k internaci pana Kolečkáře. To se nám sice nepodařilo, nicméně jsme tady zanechali písemnou žádost. Tu písemnou žádost máme tady potvrzenou s tím, že pan ředitel je na dovolené a že se nám teda vyjádří později. Nicméně hovořili jsme s paní primářkou Lavickou a ta nám mimo kameru řekla, že podle jejího názoru ta internace byla nedůvodná, že pan Kolečkář žádné psychické nebo psychiatrické problémy nemá, že tam také nebyla ordinována žádná psychiatrická medikace a že podle jejího názoru to vyšetření tady bylo jaksi nad rámec řízení, které probíhá. Podotkneme jenom, že to je řízení civilní a probíhá teda u okresního soudu ve Vyškově. Tu dokumentaci ze spisu jsme si pořídili, ofotografovali, takže ji k reportáži doložíme. A já bych jenom rád zdůraznil, že analogické situaci, kdy naše sdružení podávalo návrh na zbavení svéprávnosti soudce Lázny, který podrobně zdůvodnilo, doložilo, uvedlo, jaké problémy tento soudce má, že například nerozeznává svou manželku, neví, kdo jsou jeho rodiče a tak dále, tak za této situace ta internace nebo to násilné předvedení do psychiatrické léčebny nařízeno nebylo. U pana Kolečkáře, se kterým jsme před tou jeho internací strávili jedno odpoledne a hovořili jsme s ním o jeho problémech a bylo nám v celku i jako laikům jasné, že psychiatrickou poruchou žádnou netrpí, tak tam ta internace nařízena byla a to dokonce civilním soudem, čili nejedná se o trestní řízení. Tu civilní žalobu na vás může podat kdokoliv, komu jste nepohodlný a znamená to, že v podstatě civilní soud teda potom může nařídit kohokoliv internovat, jak nám tam píše soudkyně Coupalová z okresního soudu ve Vyškově, až na dobu 6 týdnů, takže pokud se někomu nebudete líbit, tak minimálně 6 týdnů můžete strávit nuceně v psychiatrické léčebně, a to nemluvíme o situaci, která bohužel je také běžná, že by jí ti lékaři šli na ruku a potvrdili, že teda nějakým symptomem psychiatrickým trpíte, tak v tom případě z vás udělají blázna jednou pro vždycky a v podstatě vás vyřídili a zbavili se vás ze společnosti.
společnosti, ze všech problémů, které řešíte, a de facto vás společensky likvidovali. Takže to je zneužívání psychiatrie v dnešní době, v dnešní České republice. Nemluvíme o žádné době totality, nemluvíme o 50. letech, nemluvíme, já nevím, o 70. letech v Sovětském svazu, ale mluvíme o 10. letech 21. století v České republice, členské země Evropské unie, kde tohle se naprosto běžně děje. A úplně běžně se to děje v trestním řízení, kde psychiatrické vyšetřování je nařizováno jako na běžícím pásu prakticky každému, kdo se policii znelíbí nebo kterého chce nějakým způsobem deklasovat. Já to mohu doložit svými vlastními příklady, kdy u mě bylo psychiatrické vyšetření nařízeno přibližně 10krát, nejméně 10krát. Takže já v podstatě každým rokem za uplynulé desetiletí mohu doložit psychiatrický posudek, že jsem v pořádku, že mi nic není, že nemám žádné problémy a že jsem schopen trestního stíhání, což nevím, jestli by byli schopni doložit ti, kteří mě teda trestně stíhali a kteří mě odsuzovali. A jenom to poskytuje obrázek o tom, jaká díra, jaké peníze daňových poplatníků tady tečou přes zdravotnictví a přes orgány činné v trestním řízení ohledně stíhání osob, u kterých jsou uměle vyráběny kauzy k jejich šikaně, k jejich společenské likvidaci a k jejich v podstatě skandalizaci. Takže to je stav v současnosti, který jsme zadokumentovali, doložili, a domníváme se, že veřejnost by to mělo značně znepokojovat, protože je otázkou času, kdy kdokoliv z nás se může stát nepohodlný někomu z těch, kteří jsou momentálně zaměstnání u orgánů činných v trestním řízení, ale jak vidět na případu pana Kolečkáře i u civilního soudu, a mohou začít vyrábět prakticky z kohokoliv blázna nebo nesvéprávnou osobu. Takže pan Kolečkář měl rozhodně to štěstí, že zde narazil na, řekněme, odborníky, alespoň teda ty, se kterými jsme mluvili, to byla ta paní primářka Lavická, která nezneužila svého postavení, nezalekla se příkazu soudu, provedla vyšetření a to vyšetření bylo takové, že pan Kolečkář žádné potíže nemá a psychiatrickou medikaci a indikaci nevyžaduje a nesplňuje. Ale je otázkou, jestli stejný závěr by udělal jiný psychiatr za situace, kdyby na něj tlačil buď to soud, nebo policie, nebo někdo z orgánů činných v trestním řízení. Takže, jak vidět, pro občany je důležitá ta zpráva, že tahle zvůle se děje a že je možné se jí bránit, ale není možné se jí bránit za situace, kdy zůstanou sami odkázání, dejme tomu, na právníka ex offo nebo na, řekněme, standardního komerčního právníka, který obvykle bývá na tyto struktury napojen a pokud dostal za úkol toho člověka zlikvidovat, tak pouze mu v podstatě zaobaleně vysvětluje, že mu nezbývá nic jiného, než si to nechat všechno líbit a mlčky ze sebe nechat udělat blázna. My těm lidem vzkazujeme, aby to rozhodně si líbit nenechávali, aby se bránili, protože ta obrana je možná a jak vidět, tak také efektivní. Já bych si stručný doslov, souhlasím tady s tou popsanou zvůli. U mě probíhá a je dohledatelná až do roku 1985 zpětně. A spíš je pravděpodobné, že mě srazí někde auto, než že bych skončil v trestní hradci Kazajce. Nashledanou. Ještě se zeptáme takhle. Vy jste takhle byl zatčen a takhle jste vlastně byl propuštěn. Takhle jsem byl jsme se už bavili. Zatčen a takhle jsem byl i propuštěn. Ano. Děkujeme.